Ahoj, já jsem Zero, vítám vás u dalšího videa a dneska teda oficiálně začínáme druhou sérii recenzí, pilotní díl teda, bylo to minulý video, dneska to je teda S02 E01 a podíváme se na stroj STA1. Začínáme STAčkem, je to výjimečný, protože chtěl jsem začít Pantherem, chtěl jsem začít recenzovat ty německý metka, ale povedla se mi fakt pěkná bitva na streamu a řekl jsem si, že když už se mi povedla bitva, nebo respektive někdo v chatu to napsal, že když máš bitvu, udělej recenzi na tank s holkou na něm, tak jsem si řekl, hli je, takže dneska se podíváme na STAčko. Jedná se teda o osmičkový japonský metko, následovník Chiriny a předchůdce typa 61, na který se určitě podíváme. A je to, jako není to moc dobrý tank, řekněme si naprosto na rovinu, není to moc dobrý tank. Jste veliký, jste hrozně, hrozně papírový, vy nemáte vůbec žádný armor. Máte tak špatný armor, že lepší héčka vás můžou probíjet nejen do boku ze zad, ale prostě i ze předu, do boku věže. A je to vážně, vážně špatný. Vaše dělo je... Má dobrý a špatný stránky, o tom se potom ještě pobavíme. Vaše pohyblivost je taková, jakože máte maximálku 45, což je strašně málo. Cuváte 20, což je příjemný, jste docela obratný, ale ta maximálka ten tank taky hrozně zabíjí. K tomu dělu topový dělo 90mm s alfou 225, máte velmi pěknou pene, máte 219 AP a 275 hity, což je na osmičkový metko opravdu jako hodně hodně. A s kalibrovkama se dostáváte jako na 300. Ale kalibrovky jsou úplně zbytečný vozit, bohužel to dělo nemá vůbec žádný DPM, nabíjte 6 sekund, máte 2260 DPM, což je zoufale málo, to je fakt strašně málo. Máte 10 stupňů gun deprese, což je velmi příjemný, to je zase velmi dobrá vlastnost tohohle tanku. A další skill vlastnosti tohohle tanku taky gun handling, na který se podíváme v Blitzhangáru, kde se potom podíváme i na pancíř tohoto tanku. Tím, že tenhle ten stroj je hrozně velký, hrozně pomalej a hrozně papírový, tak z něj dělá opravdu utrpení v té linii na STBčko. Spoustu lidí nadává na tu Chirinu, protože Chirina je prostě Chirina, ale... dá se s tím tankem nastřílet a když se hraje správně, tak dokáže být Chirina strašně zabijácká. Typ 61 je opravdu skvělý devítkový metko. Opravdu jedno z těch lepších, těch tří devítkových medek. Těším se, až se ho společně zrecenzujem. Ale to STAčko je opravdu bída a ještě na něj je tady ta meme legendárka, která je naprosto hilarious. Ten tank v bitvě tu holku nemá na té střeše, asi by to moc rozptylovalo, takže ten tank v bitvě potom uvidíte, má jenom prostě to kamo. Ukážeme si teda v bitvě potom, teda v videu jeden replay a pak si zahrajeme dvě naživo komentované hry a pokusíme se nějak vymyslet, jak ten tank vlastně hrát, nebo pokusím se vám nějak ukázat, jak ten tank vlastně hrát a tak. To by bylo asi k takovým těm nejdůležitějším věcem, co jsem řekl, víceméně všechno, na pancíř a dělo se pak ještě podíváme víc. Co se týče vybavení, tak vybavení vozím takhle, nabiják je asi jasný. Obranný systém, protože dostáváte hodně, hodně členy posádky, takže na to je potřeba si dát pozor. V optiku samozřejmě mám tady vylepšený pohon děla i Wertstab, abych zlepšil gun handling. Lepší hápka, pohyblivost samozřejmě, rychlejší cooldown a opravy. Munice, máte 50 kusů munice, takže můžete vozit víceméně jakýkoliv jako ammo setup, tím, že máte hodně dobrou pene, tak nepotřebujete vozit moc heatů, já jich tam mám tolik, protože by mě jinak goldy asi ukamenoval. Co se zásob týče, velký žrádlo, velký palivo a samozřejmě opět tu ochranu sadu, protože ten tank jste papír, trpíte na héčka, na moduly a na členy posádky, takže na to je potřeba si dát pozor. Já se omlouvám, že si sám na nos, jarní období a alergie a pily už začínají, takže já s tím nic neudělám, mluvám se, musíte toho přežít, já nemůžu, že si příroda vybral, že ha, budeš mít alergii, takže tak. Podíváme se na ten Blitzhangár, kde, tak, si ještě můžeme breakdownout trošku ten tank do hloubky, protože tady na Blitzhangáru, odkaz když tak v popisu, nejlepší blitzová vikina, která existuje, tak tady se můžete
dočíst ještě zajímavý čísla. No, koukneme na ten pancíř v rychlosti a vidíte, že to je prostě strašně zelený, je to hrozně zelený. Zepředu vrchní plát má maximálně 90 mm, má na 80 až 90. Věž má přesně, v přímce dělá maximálně 126 mm, což je fakt hodně málo. Tady jo, pak ten mantlet může mít trošku úhly, když vás trefí jako na spodek mantletu, takhle sem, nebo sem nahoru, jo, možná jako něco bouncnete, ale reálně, kdo by vás sem střílel, když máte tady prostory kolem mantletu, tady obrovský prostory prostě vedle mantletu, tu Red Cheeks, kopulka velká a obrovský boky, který mají tady prostě 30, 40, 50, 60 mm pancíře. A o tom zadku se nebudeme ani bavit, takže to je velká, velká bída. Těch 10 stupňů deprese vám dovoluje samozřejmě hrát Hull Down, což je jedna z klíčových strategií, který s tímhletím tankem chcete aplikovat. Prostě co nejvíc využívat tu depresi, co nejméně tím pádem ukazovat tu věž, ukazovat ten mantlet ideálně jenom. Problém je, že tady máte vzadu ten engine deck, což je hrozný problém třeba u standarda, třeba u PTAčka, u takovýhle tanků, kde vy prostě, ono to je tady špatně udělan, ale vy prostě nemáte depresi. Takže vy, když třeba odjíždíte od nějakého tanku, tak vy to dělo nesklopíte a dokáže vám to dělat hrozný problémy, takže na to je určitě taky potřeba se dát pozor. A pancíř teda ve zkratce prostě a jednoduše jako neexistuje, naprosto neexistuje. V čem je ten tank docela slušnej, máte nejlepší view range osmičkových medek, máte třetí nejlepší hápka z osmičkových medek, já se to jenom vybavím rychle, tak to mám vybaven ve hře. Bohužel máte jako bídný to DPMko a takový věci, ale co je ho fakt hodně super, máte druhý nejlepší gun handling z osmičkových medek. Při pohybu, při rotaci věže a po výstřelu dokonce úplně nejlepší. To znamená, že i když to dílo je opravdu jako bída a bolest a nabíjete hrozně dlouho, tak tím, že máte opravdu výborný gun handling a skvělou pene, tak vám to dovoluje proměňovat víceméně každou ránu, kterou vystřelíte. Což je určitě hodně fajn. Právě to neguje to DPM, je to podobný jako 30B, který taky nabíjí fakt jako hrozně dlouho, ale má opravdu dobrý dílo. Takže tak. Gun deprese, o tom jsme se už bavili. Pohyblivost, tady je vidět, jak to je opět jako docela dost bída. Je to pátý nejp, jo. Power to weight ratio, to je poměr koní na tunu, na tvrdým, měkkým a středním terénu. Tak vidíte, že ten tank, tak jakože horší průměr, což není úplně dobrý. A plus tou, nebo v kombinaci s tou maximálkou, která je prostě 45, což je na osmičkový metko hrozně málo, tak je to fakt bída. Kdyby ten tank jezdil třeba 55 nebo 58, měl nějak lepší, ta maximálka by udělala hodně. Ta maximálka si troufám říct, že by udělala hodně. Ale to se hold nedá nic dělat. Tak jo, přepneme se teďka na iPadovou scénu a zahrajeme si, nebo takhle spíš, zahrajeme si dvě naživo komentované bitvy s STAčkem a potom tu poslední bitvu, tu třetí, tak se podíváme na replay, kde jsem jednak právě ze srandy na streamu nějak zahrál STAčko a bylo to M-ko a právě díky té bitvě, kterou vidíte potom jako poslední, tak se koukáte právě na recenzi na tenhle ten tank. Takže doufám, že se bude aspoň lehunce dařit. Nasadím si TouchGear. Případně v popisu odkaz www.touchgear.cz, pokud trpíte na pocení prstů a s tímhletím to docela jakože funguje. Tak, jdeme na to. Máme horský průser, jak já týhletý mapě říkám, protože není rozhodně jako nějak dobrá. A Jsem jediný metko, to znamená, že já nepojedu úplně dozadu, protože kdyby mě tam rašli, oni mají jedno metko a lighta, takže na to je potřeba se dát bacha. Můžu tady mezi tím zkusit hrát, co spoza tady toho baráku, spod nevím, nějaký heaviny možná. Teoreticky bych se mohl malelinko si najít lepší úhel, tady z této pozice.
A to potřebuji, aby ty enemy tanky pushovaly. A oni mají hrozný HPček, oni mají VKčko, myšná a druhý VKčko, jakože Mauerbrechera. To je hrozně moc HPček. To je hrozně moc HPček a já bych si jich hrozně moc rád hodně ukradl. Takže... Já teda nevím, kde jsou ty metka. A zatím teda asi v pohodě. Ani jsem se nespotl. Ani jsem se nespotl. Metka máme na bázi. V tuhle tu chvíli já nemusím vůbec řešit. Protože já jsem na jejich bázi a můžu jim teďka otravovat ty heviny. A tady krásně bude vidět ten... Snažím se být v nějaký haldown pozici. Vidíte, že to dělo docela jakože... Jo, nabíte dlouho, ale ten kruh je malej. Dotahujete slušně. Ta pena je skvělá, ta pena je skvělá. Ta pena je dobrá na těch APčkách už jenom, jako nejenom kvůli tomu, že prostě musíte utrácet víc kreditů za střílení goldů, ale APčka dávají prostě víc damage, takže s každým tankem, s kterým prostě nemusíte tolik goldit, tak to je super už jenom kvůli tomu většímu damage outputu. Tak. No, tyhle ty dva si pojedou tak jakože nějak na mě. Já se zbalím, prostě odjedu. Jasně. Úplně všichni se pro mě rozjeli. No, takže. Já si teďka dojedu pro tu S75, která je tady osamocená. A nebude mě absolutně řešit. Nebo v to aspoň doufám. Zel po ten kopec, to je docela dobrý play. Bohužel, no. Tady teďka já asi budu muset jít dopředu, jestli nebudu chtít dostat damage od těch všech tanků na zádech, tak budu muset tady něco dělat. A chtělo by to zabít tu T28, což udělám právě teď. Tak. Ty hýty, opravdu když třeba potkáte devítky nebo nějaký tvrdý tanky, přesně takovýhle 29 a takovýhle fakt jako otravný tanky, který se špatně probíjí, tak díky tomu, že máte 275 mm na hýtu, tak... opravdu probíjíte. Protože mám lagy, s tím já bohužel nic neudělám. Tak já bych si tady rád tak jakože... OK, tam jsem spadl dolů, to jsem neměl úplně v plánu, ale ono zase na druhou stranu, ono to je asi jedno. Pokud tady neumře ten tygr, tak to nevadí. Jestli jo, tak jsem tady uvězněný, což by jako vadilo, no. On jak koukám, tak... I tak to nebyl úplně nejlepší nápad sem spadnout, protože já jsem tady... Trepnutej tak jako tak. Nechám to tygra vyjet. Já jsem namáčkuje na redlineu, aha. A nemohla to ta IS-8 prostě vycouvat, musí se tu otáčet. Jo, tohle byl špatný play pada dolů, tohle byl špatný play pada dolů, připravil jsem se o nějaký damage, ale nějaká taková bajvočko ukázka jak na STAčko. By to asi stačilo, 2100 damage. To je taková asi trošku lehce podprůměrná bitva, ale na denní mi si to stačilo. To je úplně v pohodě. Dáme druhou bitvu. To byla ukázka devítkovýho matchmakingu. Bylo fajn, kdybychom měli ukázku i sedmičkovýho matchmakingu, protože já se teďka nevybavuju. Jestli ta bitva, ten replay, kterou si ukážeme potom, po tomhletom, tak je, jestli to je top tier nebo high tier bitva. Si teďka nejsem úplně jistý. Každopádně máme tady bitvu jako high tier, takže se snad tady něco povede. Tady na téhle mapě klasicky tapnu, ať budu doufat, že tým pojede nahoru. A tady já můžu hrát pozici jako třeba tady ta 49, kdyby jsem ta 49 nejela, tak tam jedu já, spotnout. A já můžu hrát tady tu pozičku. A stresta tu 13 budu moc. A mám lagy. Drákula tady trošku do přepalu najel. Ale jako vidíte, že jakákoliv rána prostě do vás je vystřelená, tak prostě probije to. To je nedobrý. A ještě mě high-roluje ten Drákula. To je taky nedobrý. Akce X jsem přijela, to je snad ještě jako úplně nejvíc nedobrý, no. Tak. Co já tady vymyslím, já to musím backnout. Já to musím backnout, protože ta akce X mě hrozně chce. Hrozně mě chce ta akce X.
A proč je to hrdina? A teda neprobím hítama ani weak spot akce X. A to mají moje hity 275 pene. No, moje tanky jako umírají, pomalu ale jistě. Že není úplně jako 10 z 10. Děkujeme za high roll, ten se tady actually fakt hodil. Tak, Chirotyr. To začnu nějak liskat trošku. Tak. A musím utěkat. Protože mám tanky na zádech. Mám tanky na zádech a to se mi vůbec nelíbí. Budu muset projet kolem toho Emila normálně. Jo, já jsem nevystřelil. Nevadí. Tak, já nevím, kolik má Emil nábojů. Jestli to je vystřílený úplně, nebo jak. Každopádně někdo by měl je decap, protože Anihilátor se rozhodl, že nejlepší play s jeho broken tankem je jet capovat. A tam stát. No, tadyhle ta bitva ještě není jako vyhraná, 100%. A věřím, že si ta KV4 s tím Anihilátorem poradí. Možná mu s ním jako pomůžu, i když by tu pomoc nepotřebovala, ale ne. Já tady začnu farmit tu akci X, to je nebezpečnější, enemák. Hele, amoreknul jsem ho, to se hodí. Má opravy ještě. Jestli je ten cent nabitej, tak to je velký problém, tak to je velký problém. Tak to bude hodně, bohužel. Bohužel ten cent měl plný klip. Ale to by ta KV4 mohla vyhrát tohleto. To by ta KV4 actually mohla vyhrát a jsou tady opravdu reální šance, že to vyhraje. Matt Patrick. No, 3100 damage. Ten tank sice overall není prostě moc dobrý, ale když už dojde na nějaký souboj, tak ta jeho agilita je prostě úplně skvělá. A přesto, jak ten tank je statisticky za to fakt ne tolik dobrý, tak já teďka, když jsem ho kvůli právě YouTube trošku hrál, tak mi přišel naprosto, ale naprosto v pořádku. Tak, teďka se přepojím na PC klienta Blitzanda, kde mám nahraný ten replay a podívám se na tu třetí bitvu. A pokud tady ty dvě bitvy vám nestačily jako demonstrace tohohle tanku, tak tato, na kterou se teď podíváme, vám už stačit bude. Je to na Noobi, je to teda high tier, což je fajn. A tadyhle na téhle mapě se vybízí buď, no, tady na téhle mapě se vybízí hrát prostě nájezdy. Klasicky, myslím si, že jo, hnedka sem. Máte 10 stupní deprese, máte slušný dílo, to znamená, že jste schopný nějakým způsobem trefit a probít nepřátelský tanky, který budou taky krosovat na ty nájezdy. No a zahraju to přesně takhle. Tady opět bude třeba v této situaci je hrozná škoda, že ten tank nemá větší maximálku, protože já v podstatě teďka už jsem na maximálce a já prostě nemůžu jet. Jako jo, z toho kopce mě to pustí, třeba napadé, ale to je prostě furt málo. To mi furt přijde hrozně málo. Takže jsme tady spotli nějaký tanky, Lea a Panteru, já tady Leovi hnedka posílám ránu, docela pěkný high roll, takže za to se vůbec nezlobím. No a protože to se nám tady taky přichomejtlo, takže opět high roll, tentokrát jenom o jednu víc. A nějak se tady teďka mrcasím s tím naším Panterem, myslím, že to byl, pamatuju si, že jsem byl pěkně steklý, že do mě ten Panter tady takhle žduchal, když jsem se snažil mířit na tanky. No takže teďka už tady mám tři rány, no a cítím se natolik sebevědomý, že teďka vyjedu sem nahoru. Většina nepřátelského týmu je ve městě, je tady Pantera, to Progetto s tím Lém víme, kde jsou, takže úplně v pohodě. Dovolil jsem si tady na tu Panteru prostě najet, doufal jsem, že mi trošku pomůže ten tým a on se tady, bohužel on má prostě hrozně velký tank, takže se tady blbě schovával. Nějakým šíleným štěstím mě tady bouncnul, takže já jsem nakonec od té Pantery dostal jenom jednu ránu a teď ji zabiju. Teďka má 18 damage, první kill, no a zatím teda vyhrávám. Já říkám si, že to teda pušnu dál, že mají ty tanky někde v tom městě a mají přesně tady v té ulici, což mi hrozně moc hraje do karet, protože já tady budu moc přes depresi střílet teďka toho léva nebo toho defendera. Tak vyberu si toho léva, protože defender mi zajel. A
Tady opět maličko škoda, že ten tak nemá o něco větší DPM, jako prostě nabíjíte 6. Kdybyste nabíjeli třeba 5,6 nebo 5,5 nebo prostě někde by ten tank měl být buffnutý. Ať už po té stránce toho DPMka, anebo po té stránce toho té pohyblivosti. To, že ten tank nemá pancíře, naprosto v pořádku. Tady je přesně vidět, že jsem nemohl sklopit na toho léva. Protože... Protože mě nepustil ten engine deck. On vás to fakt nepustí. To dělo nesklopíte. Že tady to bylo... Tady to je opět hezky vidět, že já prostě nemůžu sklopit. Naštěstí mě ten léve netrefil a vím, že se teďka rozjel po mně, takže... Já jsem usoudil, že nejlepší play bude najít si zpátky na ten nájezd. Ať mám prostě high ground. A získám tím taky trošku nějaký čas. Tak objevil se tady Progetto, který jsem bohužel teda nestihl trefit a všiml jsem si, že tamhle jde střílet ten Leo. Takže jsem mu tam poslal jeden pozdrav a Leo nějak neřešil, že ho střílím, takže jsem Lea dopnul, řekl tank, ale ještě ho stihl dopnul ten Tiger, akorát je tady ten bug, že když trefíte tank ve stejnou chvíli jako nějaký váš spojenec a ten ho zabije, tak vám to hodí hlášku, jako byste ho zabili. Tak, skoro je teda teďka 3-3, já už mám 2900 damage. Padla tady ještě hezky rána do té 29 a Defender tady taky vůbec jako neřeší, že já tady můžu z této pozice střílet. Proto je tady to hrozně fajn pozice na late game, protože máte odsud obrovskou kontrolu po celé té mapě. Padl mi vykřičníček, killshot na to Defendera, což je určitě hodně fajn. No a rád bych si teda asi nějak toho válečníka zmlátil. Takže jsem si najel jsem do pozice, bylo mi jasné, že to Progetto tady pojede. Já jsem získal ten čas, dal jsem mu ránu, on mě bouncnul, dal jsem mu tady druhou. Bohužel on mi tady jednu vrátil. A teďka jsem si říkal, no tak to prostě musím vyhrát tady to. No dal jsem mu ránu. Já jsem tady dostal soustřel nepříjemný. 240 od Progetta, takže já jsem tady dostal nějakých prostě, nevím, 450 soustřel, 550 soustřel a já jsem teďka v podstatě na high roll od toho Progetta, což s mým DPMkem není vůbec jako teďka dobrý. No já jsem věděl, že si potřebuju zabít tu 29 a teď jsem si říkal, no tak, budu doufat, že mě nerolne a zabiju ho. Takže si počkám, až na mě vyjede to Progetto, ono mě nerolne a já ho prostě bouncnul. A v tuhle tu chvíli já jsem byl na sebe tak strašně jako naštvaný, protože já jsem opravdu nechtěl teďka umřít a já jsem teďka fakt umřel, takže jsem přišel od toho válečníka a tu bitvu jsem si docela jako zkazil. A jsem teda imbecil podle naší padestovky, ale tak to není vůbec nic novýho a náš panter tady krásně si pojistil ránu do toho Progetta, takže tuhle tu bitvu vyhráváme, ale tohle to byla myslím opravdu pěkná ukázka toho tanku. Byly tady vidět i silný i slabý stránky toho tanku, konkrétně to DPMko, jako velmi slabá stránka i ta pohyblivost. Dobrý stránky, fakt pěkné chování děla, pěkná pene. No a bylo to Mko, válečník, Sinajskej lev a 12 base expů, Mko, protože ten tank nikdo moc nehraje. Pěkná efektivita a myslím si, že takový pěkný zakončení tady týhletý recenze. Takže já doufám, že se vám první díl z nový série recenzí líbil. Příště se podíváme na Pantera a začneme recenzovat linii na Pademku, takže se na to můžete určitě těšit. A budu moc rád, když mi napíšete do komentářů nějaký feedback tady k této recenze, jestli se vám to líbilo tak jako starý recenze, co byste případně, a poprosím konstruktivně, co byste třeba změnili, zlepšili, jakou pasáž byste třeba přidali nebo naopak vynechali. A vy na to budete koukat, takže vy musíte být spokojen, takže mi určitě dejte nějaký feedback. Lajčík, pokud se vám videjko líbilo, a taky pokud jste noví, tak odebírejte, protože ode dneška se pokusím, aby každý den vycházela jedna recenze ještě ke standardnímu videu, takže jo, máme co dělat, aby jsme zrecenzovali všechny hajdýry ve hře. Díkuji moc krát, že jste koukali, uvidíme se u nějakého dalšího videa, já jenom tady rychle ještě hodím platiče, moc krát vám děkuji, je vás tady Ranec, Kopa, Miliarda a děkuji, že díky vám tady můžu dělat to, co mě baví. Tak jo, ještě jednou děkuji, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se vidíme. Zatím, ahoj.